Děkujeme ti, pane Ježíši Kriste, za ten nový krásný den, který nám dáváš, a za čas, který se můžeme věnovat tobě a tvému slovu, a také tomu, jak to je v našem životě s tebou. Prosím tě, veď nás svým duchem. Amen. V evangeliu svatého Marka čteme, že když pán Ježíš povolal své učedníky za apoštoly, lépe řečeno vyvolil z těch všech učedníků těch svých 12, takže je ustanovil, aby byli s ním. A pak, aby je posílal kázat, a to z mocí vyhánět zlé duchy. Ale to první, o čem mluví Marek, je, aby byli s ním. To je také to první, na čem pánu Ježíši záleželo. Aby viděli, jak žije, jak smýšlí, jak se chová, jak mluví, jak se sklání k nemocním, jak rozlišuje otcovu vůli, jak odpočívá, jak žije svůj každodenní život. To bylo tou první skutečností, která je měla v životě formovat. Pán Ježíš je s námi, protože slíbil, že s námi bude, ale my s ním nežijeme tělesně tak jako učedníci. Má to své výhody i nevýhody. Ale prostě je to tak. Ale i my jsme pozváni k tomu, abychom žili s ním. A abychom se učili poznávat, jak on žije. A máme k tomu zvláštní dar, a to jsou evangelia, která mluví o Kristu a popisují. A vlastně, když čteme mezi řádky, tak vidíme, jak pán Ježíš smýšlel, jak se choval, jakým způsobem mluvil s lidmi, čemu dával v životě přednost, co pro něho bylo důležité. A my se tak učíme připodobňovat ten svůj život jeho životu. No a pak máme nádherné listy apoštolů, zvlášť apoštola Pavla, který byl fascinován Kristem a pomáhá nám rozumět tomu, co vlastně z toho Ježíšova života je pro nás nosné a důležité. Celou dobu 3 let pán Ježíš připravoval své učedníky na to, aby je mohl poslat do světa. Jak to nakonec čteme v tom setkání po Velikonocích, když jim Ježíš říká, jako mě poslal Otec, tak já posílám vás. Možná nám ani nedochází důležitost té věty. Představte si, že pán Ježíš, od Boha poslaný na tento svět, tady něco začal, změnil běh dějin a odchází k Otci, ale to dílo je potřeba, aby pokračovalo. To jeho boží království. A on k tomu ustanoví a pošle ty učedníky. Já vás posílám. To není málo. Protože to je účast nejen na Ježíšově životě, ale právě na tom poslání, kterému svěřil Otec. A pán Ježíš na to poslání připravoval své učedníky takovým trojím způsobem. Jednak právě tím, že oni žili s ním a viděli, jak žije a jak tu otcovu vůli vykonává konkrétně ve svém životě. Ale potom jim pán Ježíš věnoval také takovou zvláštní přátelsky, bratrsko-lidsky otcovskou péči. Že je trošku v životě rovnal a konfrontoval s tou jejich neočištěností a s tou jejich pýchou, samolibostí, s těmi neočištěnými ambicemi, které většina chlapů prostě má. To není špatné, že muž má ambice, že chce něco v životě dokázat. Ale je zvláštní, že ty ambice nekonfrontuje často s těmi ambicemi božími v jeho životě. Že se chlapi natchnou pro fotbal víc než pro boží království. A to asi už není úplně ono. A od začátku, a pak je nechával sloužit, to bude ta třetí věc, už za svého života,
aby tak trošku tu službu si zkoušeli. O tom budeme mluvit. Ale všechno to má jeden takový společný jmenovatel. Od samého začátku je připravoval na to, že jejich posláním bude nežít pro sebe. No, vy byste mohli říct, no to je přece samozřejmé. Vždyť člověk to patří k lidskému životu, že nemá žít pro sebe. Má žít pro druhé. No, mělo by to tak být. Ale často to není. Vstup do manželství by měl být charakterizován tím, že člověk nechce žít pro sebe. A častokrát to tak není. Protože to do manželství vstoupí, aby se měl ještě sobecky líp než předtím. U kněžství samozřejmě by to mělo být několikrát tolik, že nežije pro sebe. Ale může se stát, že někdo pro svoji radost, pro své dobro a pro svůj užitek se knězem státi ráčil. Já doufám, že to není často, ale kněz může taky žít pro sebe. Ale je to naprosté nepochopení toho, k čemu Pán Ježíš formoval své učedníky. Aby i lidsky, i duchovně, ve svém prostředí i navenek, aby jim šlo o druhé. A to pod vedením Božím, samozřejmě. Všimněte si, že když Pán Ježíš povolává své učedníky hned na začátku, tomu Petrovi řekl, neboj se, od nynějška budeš lovit lidi. Nebo když je povolává společně, tak jim říká, udělám z vás rybáře lidí. Čili on jim nezatajoval, že jako tady nebude nějaká životní změna. A upozorňoval je, že budou žít pro druhé. Že k tomu je bude formovat. Možná v té formulaci udělám z vás rybáře lidí, je důležité si uvědomit, že Pán Ježíš bere na sebe tu zodpovědnost. Já to udělám. Ale bere ji na sebe pouze v té věci, ve které on chce, abychom sloužili. Když chce, abych byl knězem, on mě k tomu kněžství bude formovat. Když chce, abych se oženil, nebo aby se dcerka vdala, tak on jí k tomu dá svoji milost. On ji k tomu bude formovat, aby se stala dobrou manželkou, maminkou. A když se nechá vést, tak to tak bude. Protože my bez něj nemůžeme nic. On to řekl jasně svým učedníkům, beze mě nemůžete nic. To, že se o to pokoušíme stále znovu a chceme to dokazovat Pánu Ježíši, že přece něco zvládneme, to je sice pravda, ale většinou to nedopadne dobře. Čili učedníci potřebovali dříve, než je vyzbrojil mocí z výsosti, než jim předal plnost Ducha Svatého, tak potřeboval očistit ty jejich povahy, narovnat jejich charakter a konfrontovat je tak právě s tou jejich neočištěností, pýchou a sobectvím. Z tohohle pohledu je to strašně milé, že Pán Ježíš tu formaci těch učedníků jakoby ne příliš nezduchovňoval. Jo, on věděl, že bez něj nemůžou nic a bez Ducha Svatého také ne. Ale neřekl jim, až na vás sestoupí Duch Svatý, už nebudete podvádět, už nebudete lhát, už nebudete mít nějak jo a nějak ne. Protože když je člověk křivej, to Duch Svatý nenarovná. Duch Svatý nás může usvědčovat z hříchu, může nás uvádět do pravdy, Duch Svatý nám pomáhá rozlišovat, ale když člověk je neočištěný, tak se milostí Ducha Svatého bude jenom chlubit. A bohužel i takových borců už jsme v životě viděli dost. Že ten člověk i těch darů Ducha Svatého používá neočištěným způsobem. Proto je tak důležité se nechat Pánem Ježíšem formovat. Jak? Vzít vážně jeho slova, která říkal svým učedníkům a říká je také nás. Víte, je zvláštní, že zvláštní pozornost věnoval zvláště nejbližším, pochopitelně. Nejvíc tomu Petrovi, aspoň to tak máme nejvíc zaznamenáno. My už jsme si
zmiňovali ten okamžik, kdy ten Petr mu tak radil, že bez toho utrpení by to bylo jako lepší, že to se nesmí stát, aby trpěl a to. A Pán Ježíš mu řekl, nemáš na mysli věci boží, ale lidské. Jsi mi kamenem úrazu. A myslím si, že v té chvíli tomu Petrovi muselo pořádně zatrnout. Protože když dáme svůj život Pánu Ježíši, tak my chceme myslet jeho smýšlení. A apoštol Pavel vybízí ty Filipany, mějte v sobě to smýšlení, který měl Ježíš Kristus. Ačkoliv to byl Boží syn, nic nedbal na svou vznešenost. Sám sebe se zřekl. Víte, to, co je úplně jedinečné na Kristu, že nikdy nechtěl po těch učednících nic, co by sám nedělal. A k tomu je vedl, aby oni žili v té pokoře před Bohem, před Otcem. On se sám sebe zřekl, ponížil se, stal se jedním z nás a navenek žil jako každý jiný člověk, ale v pokoře a poslušnosti se mu nemohl rovnat nikdo. A Pavel říká, takové smýšlení v sobě mějte. A těm učedníkům to chvíli trvalo, než opustili to lidské smýšlení a měli to smýšlení Ježíšovo. To je proces, ve kterém my také zrajeme, protože na spousty věcí jsme se před lety dívali jinak. A kdyby jsme dneska nebyli kousek dál, bylo by to divné. To by znamenalo, že Pán Bůh si vzal dovolenou a s námi už nepočítá. A pak zajímavá scéna se stala, když přišli za Petrem, bylo to v Kafarnau, výběrčí chrámové daně a zeptali se ho, váš mistr neplatí chrámovou daň? To je u Matouše v 17. kapitole. A Petr tím úplně zaskočený, protože to nikdy neřešili, že jo? Tak řekl, platí. Člověku to připomíná, jak někdy reagují děti, ne? Když se jich zeptáte na něco, na co nečekají, že se zeptáte. Plácnou a pak vědí, že je to blbě. Když přišel domů, ještě než promluvil, tak Pán Ježíš mu hezky jde vstříc a říká mu, co myslíš, Šimone? Od koho vybírají pozemští králové poplatky a daně? Od svých synů nebo od cizích lidí? Petr odpověděl, no od cizích. Řekl mu Ježíš, takže synové tím vázáni nejsou, viď? Ale abychom nepohoršili, jdi k moři a hoď udici, vytáhni rybu, která se první chytí, otevří jí ústa a najdeš peníz, ten vezmi a dej jim za mě i za sebe. To je velice zvláštní příběh. Pán Ježíš dělá takovýhle podivný zázrak, rozumíte? Hoď udici, chyť rybu, bude tam peníz, jak v pohádce. Ale proč to Pán Ježíš dělá? No kvůli tomu Petrovi. Ten Petr tím dostal dvojí lekci. No, trojí. To první, že ten Pán Ježíš vůbec ho vlastně neponížil. Jo? Že neřekl, prosím tě, co jsi to lhal? Co jsi vymýšlel, když se tě ptali na chrámovou daň? Jakoby nic nevěděl. To je veliký umění rodičů, když vychovávají děti tak, že je to neponižuje. Prostě se zeptal, co myslíš, platí chrámové daně? Kdo platí? Vybírá se od synů, od cizí. Pán Ježíš vlastně tím Petrovi řekl jednak, že s ním počítá do jedné rodiny, že on je taky ten syn. To zpětně, když nad tím přemýšlel, muselo docela povzbudit. A pak druhá věc. Že vlastně tomu Petrovi dal úplnou vnitřní svobodu a řekl mu, víš, příště už si nevymýšlej. Nemluv ani polopravdu, ani lež.
Protože to člověku v životě nepomůže. Žij ve svobodě člověka, který žije v pravdě. Jako bych chtěl říct, jako jsem to dneska vybral za tebe, tak to vyberu vždycky. Ale nelži. To je jedna z věcí, která je v našem životě nesmírně důležitá, protože žijeme ve světě, který z velké části ovládá duch lži. A setkáváme se se spoustou polopravd. A člověk, který začne lhát, tak těžko mu můžete věřit. Náš Bůh je Bohem pravdy. A Pán nám seslal ducha pravdy, který nás uvádí do pravdy. A je třeba, abychom se učili říkat ano, ano, ne, ne. Jak říká apoštol, co nad to je, je se zlého. Problém je, že někdy se lidé ptají na věci, na které by se ptat neměli. A pak mějme tu drzost říct, to ti neřeknu. Pán Ježíš taky, když se ho ptali, aby ho chytli, jakou mocí to děláš, jo? On říkal, já se vás napřed zeptám, když přišel Jan a křtil, jakou mocí to dělal? Bylo to od Boha nebo od lidí? A oni řekli, no, nevíme. Že kdyby řekli jedno i druhý, bylo by to špatně, že jo? Říkal, tak ani já vám neřeknu, jakou mocí to dělám. Prostě mějme tu odvahu lidem, kteří jsou zvědaví, tak nic neříkat. To je moje věc, milá drahá. Hotovo. Není to jednoduché, protože my chceme zachovat lidskou slušnost, ale když je někdo neslušný, tak musí mít nějaké hranice. Ale určitě je to lepší, než tomu člověku lhát, vymýšlet si, vymlouvat. Víte, ono nakonec stejně je to vidět, že vás ten člověk tou otázkou zaskočil a že prostě jako mu to nechcete říct a tak trošku říkáte trochu a ne a to je to trapný. Hned na to máme začátkem 18. kapitoly popsáno, jak se Ježíšovi učedníci dohadují mezi sebou a pak dokonce přišli k Ježíšovi s otázkou, kdo je vlastně největší v nebeském království. Víte, jak taková věc musela toho pána Ježíše zabolet? On první ze všech se stal posledním. On se zřekl všeho. Oni už jsou s ním nějakou dobu a furt se dohadujou, kdo je větší. U Matouše máme dokonce, jak kousek dál ještě, jak přišli synové Zebedeovi a s nimi jejich maminka Salome, žádat, aby jejich synáčkové v tom Božím království seděli po jeho pravici a levici, tedy Jakub a Jan. Ty s tím Petrem tvořili ty nejbližší Ježíšovy učedníky. A zase z toho pán Ježíš vybruslil, že jo? Tím, že jim řekl, to vám nemůžu slíbit. Ale můžete pít kalich, který já budu pít. Můžete být pokřtěni křtem, který já budu křtěn. Můžeme, můžeme. Jo, tak dobře, tak budete, no. A ten kalich, to byl kalich utrpení a křest byl křest utrpení a mučednictví. Takhle si naběhli chudáci. A říkal, ale místo po pravici, po levici, to určuje otec. To není vaše věc. A nejhorší je, že to zaslechlo těch 10 a na ty 2 se zlobili, protože měli v sobě ty samé ambice. A je tak důležité, že ten pán Ježíš postupně je z toho osvobozuje. Když se ho ptali, kdo je největší v království, tak tam chytil nějaký děcko, tak jak tady pobíhají ty děti, kdybych nějaký vzal, postavil ho mezi vás, že jo, a řekl, jestliže se neobrátíte a nebudete jako to dítě, nevejdete do nebeského království. Taky by mě zajímalo, co si oni pod tím představovali, protože nebudete-li jako dítě. Obrátit se znamená být jako dítě. No nikdo nechce být dětinský, no to po nás taky pán Bůh nechce. Vy víte ale, že dítě v té společnosti neznamenalo vůbec nic. Prostě důležitější byl dobytek, který přinášel užitek. To prostě jako
Ta mentalita tehdejší doby a toho orientu je nám naprosto vzdálená. My jsme to zase přehnali na druhou stranu, že dneska v dítěti v mnohých rodinách je malý bůžek, který má svůj projekt života, který má svoji osobnost, kterého musíme respektovat, kterého se musíme ptát, jestli chce dneska svíčkovou nebo řízek se salátem. Rozumíte? A teď vidíte, že celá ta rodina skáče kolem toho dítěte a vy si říkáte, co z toho dítěte bude? Ne v tom smyslu, jak se ptali o Janu Křtiteli, že ruka páně byla s ním, ale tady ruka lidská ničí ten dětský život od samého začátku. To dítě má brát s vděčností, s rukou rodičů všechno, co mu dávají. My si ty děti vychováváme. Ale tenkrát to dítě neznamenalo vůbec nic, což samozřejmě taky není dobře. Protože jsme si říkali, dítě je veliký a nezasloužený dar Boží. Ale Ježíš tím chtěl říct těm učedníkům, až sebe nebudete považovat za nic, tak budete v Božím království. Nemůžeme spoléhat na sebe. Samozřejmě, že taky Ježíš mohl narážet na ty vlastnosti toho neskaženého dítěte, což je důvěra, odevzdanost, poslušnost, vědomí toho, komu patřím. To všechno bychom měli jako Ježíšovi učedníci v sobě mít. Ale na prvním místě tím jistě pán Ježíš chtěl říct, že prostě se nemáme vyvyšovat na druhé. Protože pýcha, samolibost, to je něco, co nám hrozně brání v životě. Já když vidím, jak se pán Ježíš těm učedníkům věnoval a jak je léčil z té jejich sebestřednosti, tak si vždycky vzpomenu na našeho otce Metoděje. To byl poslední karmelitán, který jediný přežil totalitu a nás potom zhromáždil kolem sebe ještě v totalitě. A když jsme se s ním scházeli a na tajno jsme jezdili na ta naše setkání, tak na jednom tom setkání on si mě zavolal a říkal mi, pán Bůh ti dal hodně darů, ale ještě si toho nejseš úplně vědomý a jsi strašně pyšný a samolibej. Tak si dej na to pozor. Já jsem byl úplně bez sebe. Za prvé, otec Metoděj nikdy takhle nemluvil. To byl člověk pokorný, skromný, laskavý, zbožný. A věděl jsem, že mě má strašně rád. Tak jsem běžel za kamarádem, ne spolubratrem, říkám mu, hele, člověče, on mě řekl takovou věc, taky ti něco říkám. Říkal, ne, mě nic neříkal, běžím za druhým. Neříkal ti něco? Ne, neříkal. Říkal, ajeje, tak je zle. A prokázal mi tím obrovskou službu. Já jsem byl obdarovaný člověk. Snad ještě jsem. Ale neuměl jsem s těmi dary zacházet. A samozřejmě, ať člověk chce nebo nechce, byl jsem mladý, plný síly, úspěšný v uvozovkách, protože v té totalitě to bylo, jak to bylo, ale lidi mě měli rádi, měl jsem pocit, že mi jde kázat a s lidma jsem se modlil a ono to všechno nějak fungovalo a tak jsem vedl ty společenství a promlouval lidem do života. No a najednou to ego hezky, pomaloučku, z toho zakřiknutého kluka z venkova se začal klubat takovej nějaký samolibej panáček. A ten otec, protože mě miloval, tak mi to řekl. A tím mě pomohl. Protože jsem začal pána Ježíše intenzivně prosit, jenom tohle ne. Ukazuj mi to, očišťuj mě, zbav mě toho, já to nechci. A samozřejmě ten proces toho očišťování nejenže trval, trvá, pořád trvá. Protože říká se, že právě to naše ego taky zemře až po smrti. Takže jako, ale už o tom člověk aspoň ví, už to nechce. Kdo je vlastně v nebeském království? Jestliže se, kdo se pokoří a bude jako toto dítě, ten je největší v nebeském království. A pak říká ještě jednu věc. Kdo přijme jediné takové dítě v mém jménu, přijímá mne. To je
taky důležitá věc. Protože uvědomme si, když to dítě nic neznamenalo, to znamená, že o něj taky nikdo nezavadil. Ježíš říká, každý takovýhle dítě musíte přijmout. To znamená každého člověka z okraje společnosti, toho posledního, o kterého si nikdo nevopře ani hrábě, rozumíte? Toho musíte přijmout. A pak budete velicí v Božím království. A samozřejmě, že pán Ježíš ještě do poslední chvíle ty učedníky tak trošku školí, že jo, Petrovi řekne, Petře, to jste nedokázali se mnou bdít v těch Getsemanech. Jako bych chtěl říct, kde je ta vaše láska? O co vám teda jde? Jako tak dobře, tak jste se při poslední večeři dobře najedli, napili, něco jste zažili. A to jste nemohli vydržet? No, takový jsme. A přitom při poslední večeři jim pán Ježíš říká, když jim umyl nohy, chápete, co jsem vám učinil? Říkáte mi, že jsem váš mistr a pán, a to jsem? A já, pán a mistr, jsem vám umyl nohy. Vy máte jeden druhému taky nohy umývat. To znamená být tady pro druhého i v těch nejobyčejnějších, nejslužebnějších věcech. No a pak Ježíš posílal ty učedníky. Máme takový krásný text v Lukášově evangeliu v 10. kapitoli, kde Ježíš posílá svých 72 učedníků. Proč zrovna 72? V Genezii 10. kapitole máme vypočítáno, že tehdy Židé se domnívali, že je na celém světě 72 národů. Takže někteří biblisté říkají, že je to vlastně obraz toho, že pán Ježíš chtěl, aby ti jeho učedníci šli všude. Aby šli ke všem. Posílal je po dvou. To je důležitá věc. Vy ani nevíte, jakou máte milost, když žijete v manželství, že jste na život dva. Samozřejmě za předpokladu, že to manželství je tak, jak ho pán Bůh chtěl ustanovit. Že žijete v lásce, úctě, věrnosti, že si pomáháte na cestě k Bohu, že pomáháte jeden druhému. Protože není dobře, aby byl člověk sám. Samozřejmě nikdo není sám, protože pán Ježíš je s námi, ale někdy je lidská samota hodně těžká. Já dnes po letech se nedivím, že někteří spolubratři kněží v diecézi tu lidskou samotu neunesli. Když jsem byl na faře sám a chodil jsem každé ráno naproti na poštu se setkat s paní Komendovou, abych vůbec viděl živýho člověka, protože pak jsem viděl živýho člověka až večer a to bylo 5 babiček na mši. A teď je vám prostě nějakých 33, 35 let. Máte pocit, že o vaši službu nikdo nestojí? To nejsou lehké chvíle. A člověk by to úplně jinak ustál, kdyby na to nebyl sám. Takže já se nedivím, že pán Ježíš posílal učedníky po dvou. Nehledě na to, že právě tím, že byli dva, mohli ukázat, že se mají rádi a tím svědčit o lásce Boží. Víte, jak veliké svědectví pro tento svět je, když jako křesťanští manželé skutečně žijete nejen z víry, ale i v lásce, když je vidět, jak se k sobě chováte hezky, jak ten manžel se uctivě chová ke své ženě, jak si přiměřeně věku projeví svoji úctu a pozornost, jak jsou na všechno dva, jak vychovávají svoje děti, jak respektují jeden druhého. To je víc než všechny slova. A pak jim pán Ježíš řekl, ženě hojná, dělníku málo. Proste pána žně, aby poslal dělníky na svou ženě.
Víte, aby člověk poznal, že je těch dělníků málo, musí nějak vůbec do té roviny uvažování vstoupit. A to je různé. Já si pamatuju, jak mi jako desetiletého chlapce jeden pan kaplan říkal, Vojtíku, je málo kněží. Zkus se modlit za kněze. A protože pro mě slovo kněze tenkrát bylo skoro jak slovo boží, a on mi dal nějakou modlitbu, tak já jsem se jí pak každý den modlil. Než jsem zjistil, že mě pán Bůh asi volá ke kněžství. A první moje reakce byla, tak to mám za to. Ale ono to tak je. Ježíš řekl, že je hojná dělníků málo, proste. Napřed je třeba prosit. Jenomže když nám pán Ježíš něco řekne, tak my hned vyhrneme rukávy a jdeme do toho. Ale to neznamená, že když nám ukáže, že něco je potřeba, že to musím dělat já. Třeba jo, ale časem. Ale napřed on si mě chce připravit a musím se za to modlit. Ta křečovitost, ve které my častokrát vidíme, tady je potřeba, tohle je potřeba. A teď celý den lítáme, večer se zastavíme, sedření k smrti, pak nám už ke stáří ubejvá sil, nestíháme vůbec nic a říkáme, že ten život je těžký. No on je těžký, ale my si ho někdy děláme těžší, než je, protože děláme spousty věcí, které po nás pán Bůh nikdy nechtěl a o kterých se mu moc dálně nezdálo. Takže proto musíme prosit o to, co máme dělat. Proste pánažně. A pak jim Ježíš říká, jděte. A důležitá věc ještě k tomu, nic si sebou neberte, že jo, ty opasky a hole a to všechno. Ty šaty dvoje. Proč ten pán Ježíš tolik zdůrazňoval u těch svých učedníků, když se šli věnovat druhým, aby byli chudí a potřební? Protože to je jediný způsob, jak se dostat k lidskému srdci. Když přijdete k člověku jako borci, kteří ho milostivě obdarujete, když bude hodně pokorný, tak se obdarovat nechá, ale nebude mu to příjemný. Pán Ježíš, když chtěl pomoct druhým, vždycky se stal potřebným. Musíte být těmi, kteří na jedné straně mají tomu člověku co dát, ale především z toho bohatství božího, a pak, kteří potřebují ty druhé. Protože my se navzájem potřebujeme. A machrovat, že já nepotřebuju nic a vy potřebujete všechno, za chvíli by vám se to zajídalo. Protože my potřebujeme sdílet život. Proto apoštol mluví, že když někdo káže, má za to dostat tohleto. Když někdo slouží druhým, máme si navzájem pomáhat. Protože my se opravdu potřebujeme. A nejen prostě jako v těch věcech duchovních, ale i v těch obyčejných, v obojím. Já si pamatuju, jak jednou jsme měli takové společenství, ve kterém byli manželé a z toho manželství tam byla jenom manželka, protože ten chlap byl prostě takovej, jaký byl. Prostě ten kostel, tak ta neděle a víc mi dej pokoj, že jo. A ona říkala, já bych tak ráda, kdyby on přišel taky mezi nás. A já jsem říkal, dobře, nech to na mě. On byl opravář aut. Říkal, já už to nějak udělám. Pomodlil jsem se za to, přijel jsem s autem. Co potřebuješ? Já říkám, no potřebuju tě. Tady mě zlobí auto. Tak pojď. Teďka zrovna mám čas. Tak jo, to začali jsme. On mi to opravil a já říkám, ale ještě něco potřebuju. No tak mluv. Byl bych rád, kdybys někdy přišel se svojí ženou mezi nás. No, to nevím, to nevím, to pro mě to není. Že takových je tam víc, pro který to nebylo. Kdybys mi to mohl udělat, budu rád. Ten chlap přišel a začal chodit. Protože první, co bylo, tak jsem potřeboval já jeho. A kdybych k němu přišel jako borec a řekl mu, hele, to takhle nemůžeš, to děláš špatně, to prostě s takovouhle riskuješ svoji věčnost, tak by mě možná poslal dál než k šípku. Ale my jsme navázali vztah, rozumíte? Když někdo přistupuje k druhým z vrchu, oni si ho třeba ze slušnosti vyslechnou.
ale nebudou ho následovat. Proto pán Ježíš se stal tím nejchudším z chudých. A tou chudobou, říká Pavel, tou chudobou nás také zachránil. Protože se stal potřebným, aby jsme my potřebovali jeho. A pak jim Ježíš řekl, aby kam přijdou, přinesli pokoj. Věci, které nepřinášejí Boží pokoj, nejsou od Boha. I kdybyste prosadili svoje kdekoliv, s kýmkoliv, a nemělo to tuto pečeť smíření a pokoje, není to Boží, tak pán Bůh nejedná. A ještě na závěr bych chtěl říct, v souvislosti s tím, jak Ježíš posílal ty učedníky do světa, víte, jak on se za ně modlil ve velekněžské modlitbě. S takovou vroucností k Otci neprosil za svět. Věděl, že svět se bude řešit potom. Ale teď tady měl těch svých 12, a nebo už 11 vlastně. A prosil s takovou naléhavostí, Otče svatý, ty jsi mi je dal. Já jsem je vzal ze světa, oni už nejsou ze světa. Ale jako ty jsi mě poslal do světa, já jsem je taky poslal do světa. Ale svět je nebude mít rád. Posvět je pravdou, tvé slovo je pravda. Jako ty jsi mě poslal do světa, já jsem je poslal do světa. Víte? Když pán člověka povolá k tomu hlubšímu životu s ním a k tomu, abychom mu skutečně patřili, začneme být pro tento svět podivnými lidmi. A někteří lidé nás nebudou chápat a možná i přijímat a budou nad námi kroutit hlavou. Možná zažijeme i nepřijetí, nepochopení. A my v tomto světě nemůžeme obstát se svými silami. Nemáme-li zradit evangelium, tak musíme mít v sobě Boha. Spousta křesťanů sice jakoby odešla ze světa, ale ten svět mají v sobě. A mají ho doma, když se vrátí ze mše, tak ho tam mají. Protože se ho skutečně nezřekli. Víte, pán Ježíš neřekl svým učedníkům, vzal jsem vás ze světa, abyste v neděli šli na mši. Sedli si do lavic, nic nedělali, stoupali, sedali a klekali, jak vás to naučí. Odpovídali, co máte odpovídat. Dali do sbírky, a abyste vyslechli kázání a vrátili se domů. To Ježíš neřekl. Slavení Eucharistie je pro nás velice důležitá věc. Ale Ježíš nás poslal do světa, abychom ten Boží život, který máme v sobě, přinášeli druhým. A aby jsme nejprve tímto Božím životem žili v té vlastní rodině, mezi svými. Abychom se sdíleli o Bohu. Abychom společně hledali, co je Boží. A abychom se navzájem s úctou milovali, tak jako On si zamiloval nás. A tak se stali svědectvím pro tento svět. Protože podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci, říká Ježíš. Budete-li mít lásku k sobě navzájem. Ne hledat jakou lásku, tu jeho lásku. Milujte se navzájem tak, jako jsem já miloval vás. To je božská láska. Láska, která nehledá sebe. A my tě, Pane, prosíme o tuto lásku pro nás. A proto, jestli se ti zalíbilo poslat nás do tohoto světa, abys nás nenechal samotné a vybavil mocí z výsosti, ale také, abys nás očišťoval, abychom nebyli lidmi, kteří svým chováním popírají to, co říkají, ale aby naše svědectví života bylo pravdivé. A všechno v našem životě, aby ukazovalo na tebe. Amen.